promokódu do Hellcaseu na internetu a ukážeme si pár promokódů. Takže tady, když máte třeba, chcete si semka přidat nějaký třeba minimálně tady $5, tak já vám vlastně ukážu na to promokód. Takže prvním promokódem je 618885. Já když dám teďka use now, mě se tady ukáže error, protože já jsem nedávno promokód použil. A vy teda, jestli jste promokód nedávno nepoužili, tak by vám to mělo přidat, myslím, 64 centů. Tak jo, je tu druhý promokód, je to 325082. Tohle to už je lepší promokód, mělo by vám to přidat tuším $2, myslím. Já jsem tady ten promokód zkoušel, ale už si nepamatuju, kolik mi to přidalo, kdyby vám to uznal, protože je zase error, protože jsem ho nedávno použil. Takže tohle je druhý promokód, takže já bych doporučil spíš zkusit tenhle, protože ten vám dá prostě víc. Jako další promokód tady už je s číslama a je to promokód Neon71. Tady ten promokód jsem ještě, to se přiznám, neskoušel, takže nemám úplně ověřený, jestli funguje, samozřejmě můžete to zkusit, jestli to půjde. A jestli to půjde, napište mi na můj Facebook a já budu rád. Tak předposlední promokód 586679. Tohle je předposlední promokód, ten jsem zkoušel. Tady dostanete 70 centů a myslím, že se taky vyplatí, protože těch 70 centů jako si otevřete aspoň nějakou tu soudku, že jo, MP9 si otevřete třeba, jo, ty MPčka si tady otevřete, si jsou tam jenom modrý, ale bohužel můžete na tom ale taky vydělat, můžete tam vyhrát myslím $2, což z toho si pak můžete nakoupit letky, ale moc se to nestává. Máme tady poslední kód, který si napíšete kile s někým i. A tenhle promokód by vám měl dát zase 70 centů ověřený, je to od majitele, který vlastně tenhle promokód si tam založil. A myslím si, že se určitě taky vyplatí teda těch 70 centů a že je to fajn. A já vám všem děkuji za pozornost, doufám, že vám ty promokódy nějak pomohly, doufám, že všechny jdou. A jestli ne, prosím nahlašte mi to, já klidně natočím promokódy dvojku, těch promokódů je fakt hrozně moc, anebo když chcete, můžu si založit i vlastní promokód. To je na vás, rozhodně se koukněte na moji facebookovou stránku, dejte mi tam like. A rozhodně dejte odběr na můj YouTube kanál a like na tohle video. Dara.